A já jsem Maky a vítám se dalšího Banana Eats Vendou. Čus. A dneska co si dáme, Vendo? Chceš dva banány, asi očividně vyhraju dva banány. Jej. A jinak Maky, koukej prosím tě, koukni se na moje záda. Co mám na sobě, hele. Vánoční dárek? Ne, srdíčko. No. A v tom máš jakoby tu zornici, nebo co to je? Jo. Hustý, ne? To je zdarma, zase za kód. Jo, okej, tak já se pak taky na to kouknu, jinak tady koukám, že asi jsou i noví banáni. Ty jsi banán. Já jsem banán. To si děláš srandu. Počkej, a jako ty se fakt instantně připojíš a hned jsi zase banán. No, mám na tohle štěstí. No jinak, měli bychom tady mít novou mapu, bohužel teďka zatím máme tady tuhle skládku. Skládku. A tak ona to je v podstatě skládka. Vatamolka! A jo, já tady vlastně nemám ty pasti. Já jsem úplně zapomněla, že vlastně u těch dvou tady nejsou ty pasti. To je úplně nejvíc napřed. To je dobře. Ne, pojď sem! Utíkej! Banáne! Jsem puzzle. Teda, sněhuláku, utíkej. Nevíš, kde je dort? No, vím, tady na začátku, uprostřed. Já jako právě hledám, kde bych ho mohl to odevzdat. Už mám tady. Ne, ty tam nebuď. Je tady se mnou i ten druhý týpek. Ty tam nebuď, říkám. Dobře. Ne, týpek mě chce zabít, týpek mě chce zabít. Já ho viděla. To není moc dobrý. Tak, teda ne, tebe tady kluka, který se očividně jako by chtěl schovávat, ale moc se mu to jako nepovedlo. Ne. Sakra, tady je jenom východ. Ne! Ha, Venda. Já už jsem jednou kousnutý. Dobře. Já už jsem kousnutý, už mi ukousli ucho. Dobře, tak příště, až tě uvidím, tak už po tobě půjdu. To jsme si nedomluvili. No, domluvili. Ne. Víš, protože většina lidem se moc nelíbí, že ti nechávám. A to má být jako automaticky, ne? Ne. Holka, ty to chtěla oběhnout, viď, a moc se ti to nepovedlo. Já bych potřebuji už jenom jeden kousek dortu někde najít. Jo. Já tady musím koukat takhle jako do těch skříněk, protože se mi tady schovávají lidi. To je dobře. Pacem. Jeden. A. Ne, čupka. Minule to možná mělo lepší senzitivu, co se týče toho kousání, že předtím, někoho jsme zabali, že to prošel a i tak, i když byl už zatím, tak jsem ho mohla kousnout. Hečko jsem viděl, jak někdo sežral úplně totálně někoho úplně. Jo. A jo. Užíval jsi to? Hrozně moc. Já si myslím, že ten banán, jo. Takže, počkej, exit už? No jasný. On se neotvírá. No tady se ti neotevře. Tady do konce času, anebo prostě musíš přežít. Aha. Tak to je sviňárna. To je u tohleto modu normální. Ne. To je svinský tohle. Ty ho tam běž nahnat. On běží tudy. Prej, tak ho běž nahnat. Ještě 30 sekund, bože. A chlapec bude mrtvej. Takže Václave, kde seš? Já si se měl legraci, ne? Ne. A prošla si všechny skříňky? Ne. Koukám. Koukám tady do skříněk, ale jakoby zatím nevidím. To je dobře, že nevidíš. Maky má hezký banán. Ty, já myslím, že už mě někdo bude radit, kde je Vašek a ono, že mám hezký banán. Super. To je taky zajímavý, že když řeknete holce, že má hezký banán. Varle. Ty, můžeš mi říct, kde seš? Ne. Jak to, že ne? No, protože já jsem u exitu. Cože? Dík jsem o tom mluvil. Ty. Já myslel, že ti to došlo, že jsem u exitu, že taky to dokonce neotvírá, říkám. Co? Okay, tak to mi fakt nedošlo. Já tam celou dobu prostě kempím na tom jednom místě u exitu prostě za sloupem a celou dobu se držím, abych taky to nesmí mě dostat. Ne, nedošlo mi to, prostě mi to nedošlo. To je dobře. Co tady máme nějak novýho? Jo, tady jestli chceš teda celé to nechci. Jak jako ne? No, nechci. Hrozný. Já vím. Jinak já mám celkem dost coinů, 2500. Oh, tyhle kytičky jsou hustý, ty se mi líbí. Tady. Banana Pop Parlor, to je ono, ne? Kde? Jo, tady, tohle asi bude nový, tak si to hned zahrajem. Samozřejmě, tak dáme si klasiku, jenom jakože banána jako banána. Jedno, u kterého můžeme i utéct. Jo.
A budem doufat, že opět budu banán. Nemaky, no opovaž se. Tak ne. Ale mně by se to líbilo. Dobře, tak se mi to hold nepovedlo. Takže my jsme jakoby v cukrárně teďko. Čumíte na tu, aha, ono to je jabko, já myslím, že to je bulva, tak nic. Jaká bulva? Ono to tak fakt vypadá, tyjo. Čokoládová zmrzlina tady na zemi, tady máme exit. Ok, stejně si nebudu pamatovat, kde ten exit je, ale to nevadí. Neba. Tady máme nějakou kuchyňku, která je taková slizká. Tady máme ten dort. Ono většinou, když to od toho banána jako... Voslintá, viď? Tak to je takový jako matlavý, no. No jasný. Jo, tady radši neběžím. Tak víte, nevíš kde? Jo, tady je dort. Jinak číslo je 852, teďko jsem našel. 852, ok, tak až to najdu, tamhle banán, tak to dám samozřejmě. Já právě hledám to mám... místo, no. Jo? Jo. 8, 5... Dva! Super! Dobrý. 3 minuty 40. Tady dokonce máme i nějaký skládek. Samozřejmě já si vezmu ty coiny. Kdo by nedmítnul? Ještě ten slis, bože. A rychle běžím, ano, tady k dortíku. Jo, tady se to takhle dalo oběhnout. Žež ten banán jde furt za mnou, bože můj! Dobře. Za mnou teda ne. Viděla jsem ho jednou. Jo, už ho vidím. Zrovna jsem k němu vezla. Super! Jej! Ale dobrý, utekla jsem. To je na to, že to je jakoby mapa, kterou hrajeme poprvé, tak jsem nečekala, že bych zdrhla. Zkusíme se podívat na tu druhou stranu, kde jsme samozřejmě ještě nebyli. Jaha, tady jsme byli. Tak někam tam, kam jsem jako chtěla jít předtím. Mně přijde, že už jsem oběhnul všechno. Já si myslím, že ještě ne. Jakože já ještě ne. A nebo taky jo. Má je celkem malá, jak tak na to koukám. Jasný, a tady se to vždycky, my můžeš takhle projít, jo, můžeš tudy, kempnout. Jo, tady je exit, jasný. Takhle, maky, tady můžeš se schovat. My máme všechny puzzle krom dartu, jako vždycky, takže typuju, že někdo si bude syslit ten dort, anebo ho prostě nemáme, jednoduše třeba ještě někde je danej. Chybí nám, ano, opět jeden kousek. A tady je exit. Ok, tak oni jsou celkem blízko od sebe, ale zároveň jeden je takový odkrytej a druhý je takovej zakrytej, nebo jak bych to měla jinak jako říct, jo. Já jsem napsal, kdo má dort. Kdo má dort? Když se budu schovat tady, myslíš si, že mě najde? Kde se schováváš? Hele, ten týpek ho má v ruce, to je dement. Pardon. Je, už mě kousl. Běž s tím dortem tam. No konečně. Sláva, už jdu k exitu. Já taky, já jsem tady utekla, ale tak trochu mi to nevyšlo. Jo, easy. Ne, doprčic, jedna sekunda, já jsem v prdeli, pardon. Jak to? No protože já byla u toho druhého exitu, jenže ten banán tam byl, takže začínám zdrhat. Ale třeba to stihnu. Utíkej maky, dobrý, stihli jsme to, krása. Ráda. A měla jsem jenom jedno srdíčko. Ne. Jako sice by mi to jako nepomohlo předtím, ale bylo to náročné. Level 9, neotevřelo se mi něco? To ti nepovím, já mám 7 naprv. 225 coinů jsem dostala, super. To jsem nechtěla, tohleto. Trapky jsem myslela. Ne, tohle se mi otevřelo. Otevřely se mi. Otevřely se mi banální nový, tak samozřejmě budu to využívat. Jinak mě by strašně zajímalo, lidi, napište mi do komentářů, jestli někdo má tuhle tu ultra, tu nejlepší z toho 30. levelu. To by mě zajímalo, takže mi to napište do komentářů. A my si samozřejmě dáme ještě nějakou mapu. Jakou chceš? Já bych dala... Tak jo, nestihli jsme to, ale chci druhý mod. Proč? Mám větší šanci určitě být banánem, což asi bohužel vyhraje ten klasika, tak nevadí. Kolik máš? Mám málo, 6. Já mám 27%. Že by mohl být Venda, to by bylo hodně, hodně dobrým. A teď? Jo, jsem banán s plechovkou na hlavě. S plechovkou na hlavě, ty máš strašně divný skin. Já mám plechovku, která je plná fazolí. Divný skin. Já už mám teda hezký jeden dortíček v ruce, tady koukám puzzle. Ten zrovna jako nevím kde je, tady druhý dortíček, třetí dortíček. Kdo chce být spapanej fazolema? Fazol,
Lidi, máte tenhle ten skin taky, ten je fakt divný. Fakt divný. Pohodička. Kde je dort? Tam je dort. Čau, Vendo. Kde pak si? U dortu. Jo, vidím tě. Ahoj. U dortu. Hele, já ti nechám volat, ty mi schválně sežereš. Jen jeden kousek. Víš, že je to dost nefér? Ale ty jsi měla předtím taky jeden kousek. Bo, ne, že ode mě, ale někdo si kousnul mě taky. No, ale to mě nezajímá, já ho nekousla, nebo tebe jsem nekousla. To je celkem dost nefér. Ne, ne. No jo. Která jako musím říct, že mě občas tím banánem nebaví moc být, protože to moc jako taky jako nestíhám. Jakože ty lidi nestíháš? Jo. Já nevím, mě to celkem baví. Nevím, asi jsem taková jako zákeřná. Asi? Možná jo. Tak to mě celkem baví, jak prostě přede mnou utíkáte a... No, to je jedno. Maki má prostě ráda lidi, kteří před ní utíkají. Jo! Zní to divně, ale dobře. Hele, už mám jedno. Já bych se třeba strašně hodila do nějaký hry, kterou bych, teda ostatní lidi by byli ve hře a já bych je mučila. Já si myslím, že by vyšla v Robloxu. A teď ta Makina prostě jenom vytvoří novou so hru v realitě. No, něco takového teda ne v realitě, to zase ne, na to bych se asi nekoukala, ale jakože takhle v Robloxu by mě to celkem bavilo. Nedívám se. No, jako teďka jste nic neslyšeli a hele, tady má mě týpek, úplně schovaný u exitu. Dobře. A ono, jako jak je ta dlouhá ulička, tak ho nevidíte, že jo, moc. Ok, nám by měl asi chybět typu buď kot nebo dort, jedno z toho. Dort typ... bude na 100 pro vždycky. Maki! Počkej, týpek. A řekla bych, že to opět bude někdo mít... ne, dobrý. To si děláš legraci. Utíkám. Tak vypadá to tak, že normálně oni se, někteří lidi naučili to, že ten poslední kousek mají v ruce a jak jsou ty 2 minuty, nebo pod ty 2 minuty, tak dort ti sežere minutu, že jo? Jo. Že oni ti to dají hned a rychle, abyste mohli k exitu, to je celkem chytrý. Mám ho, já ho stihnul! Dobře. Sorry, no, teď se asi ohluchli, ale prostě si mám radost to, že jsem toho týpka stihnul, sežral jsem ho. Jo. Máš tady kempy u toho exitu? WTF? No, jo. Hold, někdo to prostě dělá. Nemám jí, škoda. Tak jo, chtěla jsem ještě spektatit, ale nestihla jsem to. Samozřejmě si dám ještě jednu hru. Ano. Už mám teda 8%, není to tolik, teda ani nevím, kolik jsem měla na začátku, úplně jak jsem byla ten. Takže Vendo, teďka hlasujeme pro 2 banány. Ano. 2 banány a dáme nějakou mapu úplně jinou, kterou jsme teďka zatím neměli. Samozřejmě to bude nějaká taková ta klasika, protože většinou ty mapy už známe, když se to tak vezme, takže... No, Maki je zná. Dobře, neznám, ale... Kdo si to má pamatovat? Jo, chápu. Kdo si to má pamatovat? Tak dáme Plantain Cabin. Jo, jo, to hodně lidí dává. A pak bychom teda dali ty 2 banány. Typuju, že tady bude pak další třetí mapa. Třeba by to mohlo být na Velikonoce nebo takhle, to by se celkem hodilo. Škoda, že nějaká mapa nebyla nějaká na, jak se to jmenuje, na Valentína, třeba nějaká... No jako by v podstatě asi přidali tuhle tu mapu na Valentína, jo, víš? A že by mohla být valentínská ve stylu, že jako láska, láska, láska a teď nejo i krv tam všude, no, ne? Ne, nejsem banán, bohužel. To je dobře. O, a tu jsem taky nepamatuju. Že by mě to překvapovalo? Tohle jsme hráli. Jo. Nehrála si jenom s klukama. No to nevím, jestli jsi hrál ty, já jsem jí hrála. Takže s klukama. Je to možný. Kdo si to má pamatovat, že jsi to nehrál? Já ne. Ty? Ne. Já. Už mám kousanec, super. Doprčic, já taky. Já tady sbírám coiny. Já taky, právě. A to je celkem jako dobrý sbírat. Zdraví, fuj. Oh. Oh, už mám 2 srdíčka jenom. To není moc dobrý, já jsem... Ježišmarja, už teď zase! Co to je? Nevím, jsou nějaký jako dobrý a takový jako, že jsou všude. Asi to znáte. Prostě ty 2 mody jsou dobrý, ale jsou takový víc hard. Budem zkoušet, že by tam mohly být třeba 3 šestky, to tam už jednou taky bylo.
Oni poslední pět, pět, jedna, dva. Cože? Pět, jedna, dva. Pět, jedna. Do prčic, jedna. Dva. Víš to, že tam normálně není devítka? Divný. Všimla jsem si toho až teď. Hm. Nevadí. Ty krásu, tak ty jdou jak po másle. Možná bych se mohla někam schovat, že? Ale nevím kam. Tady prostě se nedá nikam schovat pořádně. Prostě jedině jakože do nějaký tý... Já se furt schovávám. Jakoby do nějaký tý... Já chci říct furt čestka, sakra, jak se to jmenuje, skřínka. Ale když jo, banán je jak vysoký, tak se tam koukne a vidíš ho. Že tě zabije stejnak. No jasně. A na to zabil zatím teda dva lidi. Řekla bych, že bych mohli zabít víc za ten krátký čas. Banán je zrovna venku. Navíc je úplně na prd, jak jakoby... Jo, mě kouká ruka. Že to, co máme na zádech, tak strašně svítí. Takže to prostě viděj. I přes zeď? Ne, to ne. To jsem rád zaspoň na jednu stranu. Ale jakoby v té skřínce to vidíš, že to svítí. Hm, nevadí. Ale docela se divím, že to je takhle i přes skřínku. No jakoby ty to vidíš ze zhora, jak tam je, jak tam jsou vlastně ty díry. Jasně. Zajímavý. My budeme kempit. Sice bych se ráda takhle koukala přes tu skřínku, ale bohužel to nejde. Takže jenom takhle. Takže takhle vidíme sebe. A já si udělám fotku. No co? Tady prostě jinak asi se jakoby nic jiného nejde o té hře, než OK, seberete puzzle. V podstatě ani tady dělat v puzzle nemusíme. Akorát jo, dostanete za to coiny, ale jo, budíš. Ale stejně musíte prostě tu minutu, nebo těch pět minut, nebo kolik to má. Tenhle ten. Tak to musíte stejně udělat a vidím tady, že mám quest complete, což jsem ráda. Ale hold, musíme čekat. Vendo, typuji, že ty taky kempíš, protože nemluvíš. Ano, já kempím. A kde je vevnitř, venku? Vevnitř. Nebo snažím se aspoň. Čic. Co je? Mě našel tady tak. Už začínají rozbíjet ty skřínky, takže bacha. Už jsou naštvaný, jo? Už jdou do skříněk, no. Co se na jednu stranu nedivím? Já jsem vylezla z jedné zahrady, proběhla barák a do druhé zahrady, nebo zpřed zahrádku, nebo jak to měla jakoby nazvat tady, tak jsme si hezky čupli a zase musíme čekat 36 sekund do prčíc další banán. Tak jsem mrtvá, Vašku, asi. Jako fakt? Mm. Ne, šel dovnitř. Do prčíc, teďka vyšel druhej. To dáme, věřím tomu. Ne, jsem mrtvá. Maky. Takže jsem posadí, jo. No, ty vogo, fakt, že jo. Hej, dobře ty, tady jdem spektit vendu. Já prostě jen kempím tady takhle ve schránce, nebo ve schránce, v chajdě. Jako vážně? Jo, ale... No. Hele, jeden je, oba dva jsou vevnitř. No právě, takže by to mělo být fajn. Tohle dobrý skin, to je vlastně taková ta ryba ve vodě, jak svítí, že jo. A ryba na jedna, ne, dobře. Hele, dobrý, teďka jdou ven, ne, nejdu ven. Hej, dobře ty, Vendo, okej, okay. Vendo krásně vyhrál vlastně tuhle tu celou mapu. Okej, okay, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit, mapu jsme si představili, je fajn. A možná si třeba do příště něco pořídím. Takže já tak... získal Ghostly Peel. Vidíš? Okej. Já si myslím, že tady to hezky končíme, doufám, že se vám to líbilo a my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.